já ty kleště nechci, prosím. Co když tomu holčičce ublíží a já to nechci, prosím. Ne, neboj se, Lindo. Já ti slibuju, že budu co nejšetrnější, ano? Pane primáři, počkejte. Počkejte, prosím vás, nechte ještě Lindu to jednou zkusit přirozeně. Víš, že to zvládneš. Jednou. Dobře, tak naposled, protože už nemáme čas. Tak pojď. Připrav se. Nádech, výdech. Pojď do toho, dej do toho všechno. Za chvilku tady budeš mít svoje miminko. Pojď, neboj se. Tak Lindo, kontrakce přichází, tak se pořádně nadechněte, zaberte a co nejdýl vydržte.